Korzet si nasazujeme v leže, pohyblivá paletka patří na hruď a pevná paletka na oblast pánve. Při zapínání druhé části korzetu pokrčíme kolena a otočíme se na opačný bok. Trup jde opět jako celek. Najdeme si sponu na konci a vložíme ji co nejvíce pod sebe, abychom se na ní mohli položit. Zadní část opory leží celá na zádech. Otáčíme se zpátky, trup jako celek a opět se otočíme na druhou stranu, abychom sponu vytáhli. Uchytíme ji ze spod oběma palci a zapneme do háčku. V případě, že si korzet nezapnete sami, poproste o pomoc druhou osobu. Na druhé straně přitáhneme sponu směrem nahoru. Při otáčení si pokrčíme kolena a celý trup se otáčí jako celek. Snažíme se opřít o ruce, spouštíme nohy dolů z lůžka a sedáme si. Při sezení se posouváme dopředu, obě kolena jsou lehce od sebe na šířku pánve, paty i špičky míří směrem dopředu, napřímíme trup, stáhneme ramena lehce dolů a od sebe a hlavu držíme tak, aby se nepředkláněla ani nezakláněla. Držíme ji vzpříma a vytahujeme se směrem nahoru. Při sundávání korzetu se posadíme na lůžko, co nejdál a opět si leháme na bok s opřením o ruce, teprve potom se trup jako celek točí na záda. Nejprve odepínáme levou sponu směrem dolů. Na druhé straně odepneme háček. Vrchní část korzetu si můžeme sundat, pokrčíme si kolena, otočíme se na opačnou stranu, než máme korzet a spodní část korzetu si vytáhneme. Opět se jako celek přetočíme zpátky na záda.